Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a dnešní video bude, co jsem dostala na Vánoce od Ježíška. Já jsem jeden dárek, bude to nový díl, protože jsem tady toto video vlastně točila ještě jednou. Jenomže když jsem to pak chtěla dávat na YouTubeko, no, tak mi to tam jako napsalo, že je to prostě moc dlouhé tam celý to video, tím pádem to tam prostě nejde. Takže jako jsem byla naštvaná, jakože mi to nejde. Protože jako tam musím dát video, který tady trvá aspoň 10 minut, nebo co, a musím to točit znova. No, tak aspoň nevadí, že jo, tak to bude aspoň na 3 díly, no. Kvůli tomu. Takže největší dárek asi nechám až nakonec a teďka začnu jako co mám tady. Takže mám tady takovýhle kufřík cestovní. Takže má takhle poutko. Trochu se vždycky bojím, že aby se to nevylíklo, ale nevylíklo. Jo. Takže když se tak dá, pak tady je na prostě tohleto, že jo, na to se vždycky tlačí a ono se to otevře. No v tom. Vlákna nechci takovej do... Když se na zakouknu, jak je taková modrá. No, modrá. Stíny od Miss Sporty jako Smoky Eyes. Jo, že mám tady i napsaný, kam má být 1, 2, 3 a 4. Takhle z druhé strany obrázek, jo. Tady ty stíny jsou očíslený. Já možná Smoky Eyes nebudu dělat. No určitě. Já budu brát jen ty jako stíny jako po pořadě, ale budu je třeba mixovat dohromady. A potom mám tady takhle tu světový polštářek na ty oční stíny, jo. Já jsem namalovaná, takže... Tak. Takže to je všechno, protože tady mám ještě zrcátko, takže se na mě můžete podívat, jo. Teďka točím na notebooku, ale to je asi tak po druhé, po třetí, po čtvrté, možná není víc. Já radši točím na foťáku, ale teďka začnu točit ještě někde jinde, takže uvidíme, jak se mi to teda bude dát, protože úžasný kufřík, nevím, kolik stál, že jo, to se týká. Má to takovou lehkou růžovou, já totiž růžovou asi nemusím, že určitě taková pátý, tahle ta růžová je taková knížová. Dále teda mám tady tohleto, všichni víte, že když se to prostě rozdělá, tak to prostě jako začne svítit. Takže všichni určitě známe. Jo, já tam nemám baterky, takže to mám, že bych to neměla mít vyumičkovat, takže tady to mám vyumičkovaný. Už to mám na to, tedy jako našla jsem si pro to místo, budu mít takhle na okně, jako. Abych tedy, tak, pak tady mám takovou kabelu, jako prostě, asi se měla tohle, ale to nevadí. Víte, jak se mám snažit od mamky, protože mamka takhle píše, víte, já to prostě. Má to tady teda kapku, tam je to tak, když to vystavím, to video musí být trochu rychlý, jako jo, takže na nejvíc 10 minut, víc už mě to prostě jako zase nepohodí, jo. Pak mám tady teda kulmu, to ukážu kouzlo, jo, a někdo to třeba zná. Jo, takhle hra na tým. A teďka mám to rovný. Protože tady je takhle to červený a bod teda nahoru, tak je to hranatý, když se dá dolů, tak je to rovný. K tomu rozdělává se to tak, že se tady toho červený zatočí a vyndá. A třeba vám ukážu tady na tomhleto. Se to prostě tam nasadí. Prostě nevidím ty dírky, tady asi. Tady někde, no tady. Jo, a prostě takhle. Jo, takže takhle prostě.
Když se takhle prostě nasadí, tak víme, že to otvírat nepotřebuju, protože když dám tak a když s tím začnu tak otočit, tak nepotřebuji tady to otvírat. Ale když se to oddělá, tak to mám jako, to můžu otvírat, jo? Takže taky bezva věcička. To je ta jedna náplň, já si ho ale oddělám. Tady to má ještě tady takovou záchytku. Tady tohle to nemám, to mají úplně všechny ty tři. Třeba proto, aby to nevypadlo náhodou. Když mi to někdy oddělat, mám, tak dám tuhletu, zavřu to, jo. Mám k tomu teda ještě dvě náplně, ale prostě jako, ještě tady k tomu dvě. A tady to dělá něco podobného, tady to zase otvírá jenom tady tuhletu, takže jenom jednu. Můžeš, ale zase podle mýho se zase dá jenom točit, takže to už je taky dost zbytečný. A když se to oddělá, tak můžeš, tak se to otvírá zase celý. To je úplně. No, takže to je druhá a třetí. Je prostě jenom čelička, no. Třetí je taková, bych řekla, obyčejnější. A čelenku a tak mě bojí. Ježiš, nevím, mám 6 minut a ještě nemám všechny dát. Ale to bude ještě nejlepší, to už je normální. Tady na mě vypadá kabela. Jo, já to mám ještě neukázala jednu moji kabelu. A k tomu vezmu už rovnou tady tuhletu věcičku. Takže vám teďka ukážu tyhle dvě věci. A dvojí je od Playboye. Takže voňavka je úžasná od Playboye. A kabela úžasná od Playboye. Ukazuje to tady. Byla to taková nějaká darková sada, vlastně byla to krabice a v ní prostě byla tahle taška a tahle ta voňavka. Byla docela poloprázdná, tak jako ta krabice, možná bych tam dala ještě něco jako nějaký deodorant a tak jako splnice, že? Tak, nevím. Pak mám naušnice kruhový, jsou bohužel stříbrný a já bych potřebovala zlatý. No a další mám tady takovýhle zelený, takový zeleno-modrý. Prostě jo, takové. Taky jsou na takovým řetízku vlastně a mají to. Potom mám řesenku. A to bylo teda dárek k kartáčku. K kartáčku teda, jo, máte, k tomu, který to dělá, jako kdyby sám, nemusíte takhle číst, já si teďka nespomínám. Elektrický kartáček, asi, já nevím, jestli říká dobře. A prostě tady to štětička je prostě jako taková uší a najednou se otvírá a otvírá, jako kdyby, takže taky dobrá měsíce. Jo, protože vlastně tady to máte horší než tady, že tady se nemáme každý, ale tady pak už je to horší. Takže taky řesenka od Max Factoru. Mám tady takovýhle pozírko, není to kalkulačka. Je v tom na manikúrku takhle, jo. Mouštičky, jo, a tak. Jež nevím, už to bude 10 minut. Potom mám tady takový kyblíček. Žádné cigarety tam nesmí být, jo. Takže to. A je to kyblíček na vlastně na takový ty jako tamponky, když si třeba umyjete obličej, tak to do toho hodíte, pak si to začas vysype a máte to jako takový roztomný očko, protože je takový malinkatý a je to roztomný. A kromě toho můžete mít i na kapesníky, můžete to mít vlastně na cokoliv, vlastně by se dalo prostě. Jo a tady tohleto se dobře otvírá, protože to máte i takhle čulík, jenom zatlačíte, ale trochu blbě se to zavírá. A můj největší dárek, který jsem byla nejšťastnější, ale já jsem ho čekala, že ho dostanu. Tak je to tablet. Jo. Tablet mám asi k tomu každý, že tady tohleto. Wow. Jo, prostě takhle. Jo, tak. Mám tady už nějakou hru, jsem si tam vtáhla. Takže budu hrát. Jo, takže jsem tam vtáhla vlastně hru.
určitě tablet, jsem teda dostala, jsem za něho strašně ráda, jako já se tady tím nechci chlubit, jo, že bych dostala nějaký dárky a třeba, jo, já jsem vám jenom chtěla ukázat vlastně, co jsem třeba dostala na Vánoce, pak jsem dostala ještě nějakou knížku. Já vám klidně ukážu, ještě bych tohle to mohla teď. Dostala jsem za takovouhle knížku encyklopedii pro dívky. Jo, ale tam prostě jako, prostě takhle máte obsah, jsou tady telefonní čísla teda mají čísly, jsou tady užitečné internetové adresy, třeba jo, nějaká bezpečí, no, pomoc obětem domácího násilí, porada pro ženy a dívky, těhotenské testy a pomoc těhotným, no, je tady nějaká, jo, je tady gay linka pomoci, ano, jako pro ty homosexuály. Takže jako, to je docela dobrý, jako jo, tady mít jako pro dívky a mít tady geje, jako jo. To je jako asi v blízkém okolí, kdybych nějakýho nebyl možná. Ale jako, jinak fakt nevím. To je tady, jako jo, já to mám také seřazený, ale půlku, třeba tady tohle, to nevidíte, to můžu. Třeba, pojďme podívat to židlo. Vidíte to? Něco? Prostě tady tyhle ty, 1, 2, 3, 4, 5 potřebuju, ale i 4, protože bajky někdy jako bychom mohli číst třeba ve škole. Jo, takže bajky třeba, jo. Jo, bych ani to mohla klidně vyprávět ve škole, jo, tady nějaká bajka, lasička na půdě, to ani neznám. Lev a myš, jo, je tady prostě takovýhle ty známý docela i bajky, ale nějaký takový jako, nemám to, nejde jsem kopat. A pak mám tady takovouhle velká obrázková knížka o zvířatech, takže to je taky taková encyklopedie vlastně si myslím. Je to tam závěrně namalovaný, napsaný, ale jako má vás to něco naučit, jo, určitě. Jako každá knížka. Třeba tady tahle knížka, to není knížka, to je tady to, do toho Alberta, já to nezbírám, už to je docela upravený, Simpsonovi, jo, mám plno kartiček a ještě jenom mám pořádně rozbalený všichni. Tady vypaly kartičky, takže promiňte, já mám ještě 12 minut, tak ještě minutku. No nic, já to nebudu furt hlídat. Potom mám tady teda pohádky bratří Grimmů, ale to až když tak já natočím nějaký video, já se napíšu. Video o knížkách, jo? Abych vás tím teďka neotravovala. Knížka. Si budu mít náladu, tak to možná ještě udělám dneska, jo? Já napíšu dnes. Plus nálada. Tak já si to teda loučím. A tablet teda, jo? Je to nějaká takováhle hra prostě. Prostě kde skáčete furt, jo. Tak čau.